Dobrý den, já jsem Fistik a rád bych si s váma dneska zahrál hru God of War. Proč to vůbec dělám? Je to na prd kvalita, nejradši bych se za to nakopal do zadku, slušně řečeno. Ale já nevím, jak se to dělá jinak. Koukal jsem na net, tam bylo, že to mám rekovertnout z DVD. Tak prosím vás, já nevím, co to je rekovert. Jako jo, jako něco tuším, že blablabla. Něco s kabelem tam lili, HCPL, nevím vůbec, co tam říkal. Nějaký moc chytrý asi na mě, nevím. Tak proč to vůbec dělám? Protože si myslím, že na české scéně vůbec, možná na světové scéně je málo let's playerů, který dělají konzole. Možná to bude tím nahráváním, že prostě na to PC je to lehčí. Je to možná tím, nevím, asi jo. Já jsem si řekl, že to udělám takhle, možná jdu špatným směrem, možná dobrým, nevím, jestli jsem šel doprava, doleva, nahoru, dolů. No a chtěl bych, abyste mě zhodnotili, okomentovali, dávali dislikey, dávali lajky, s tím moc nepočítám, ale mě to nevadí, já jen to chci vyzkoušet. Vybral jsem si hru God of War 3, protože si myslím, že to je jedna z nejlepších her na PS3. Je to něco výborného, je to něco epického, něco krvavého strašně, že tam useknete někomu hlavu. To někomu ani tak nevadí, ale když tam pak budete rozsekávat 10 milionovýho Kronose, který je tak velký asi jako můj hlad, když jdu ve škole na oběd. No, to jsem trošku odbočil, takže God of War, jednička, dvojka na PS2, hrál jsem, přehrál jsem, znal jsem. Taky výborné hry, tím to všechno začalo. Pak přišla PS3 a přišlo pokračování. Tady to je nejepičtější hra, co jsem kdy hrál, tak jen koukněte na ten jakoby tutorial, nebo ten začátek, nevím jak se tomu říká. Teď Titáni lezou na horu Olymp, kde sídlí bohové, který za chvíli uvidíme. Takže tady máme prvního Titána. Ten vypadá jako já, když se sprchuju trošku špinavý, nevadí. Tady ten vypadá taky dobře. Taky docela zabitě, teď jsme viděli jeho prsty. Tak, tady to je nějaký Slávou, to je taky nějaký bodec, ty vůbec neznám. No, ale teď přijdu já, Kratos, kdo zná, tak zná. Hlavní hrdina této hry. Je to takový týpek, co má řetězy s nožema na konci, nebo co. A tady už máme bohy. Vpravo Poseidon, ten nějaký borec, co si blbě nabarvil vlasy. Zeus, Hades, ten vypadá, kdyby sežral ježka. A tady toho týpka neznám. Má nějaký rychlý koně, jsou asi nějak nafetovaný, nebo co, asi moc cukru, nebo co to je. No tady ten si vzal očovářskop, nějakou Garnier baru, nebo tak. Tady Hades, ten vypadá jak, já nevím. To je bůh, já nevím, ošklivých lidí, nebo nevím vůbec, co to je. Tady Zeus a tady máme Herkula. Má nějaký ruce, na nich má nějaký boxérky. Vyslal na mě nějakou tu jeho armádku, to neví, ale že já mám jednoho titána jménem Gania. No, Gina, nevím teď. No a tohle jsem já, Kratos. Říká, Zeusy, tvůj syn se vrátil a přines zkázu Olympu. Co zabijá, co lidi. Jinak k té hře, co bych teď řekl, je, že ten Kratos mi je celkem podobný, abyste si mě tak představili. Akorát, že já nemám ty jizvy, protože mě ještě nikdo netrefil, prostě já jsem tak velký mistr, že se nedá mě trefit. Tak, teď je tady trošku pomlátím, jinak já už tady to hrál, přehrál jsem to hodněkrát, asi dvakrát. No a bavilo mě to vždycky, sakra jsem nějak nechtěl, nevadí. No a jinak výborná hra, výborná grafika, vy to tam asi moc neuvidíte, nevím, dám to pak na YouTube, uvidíme, jak to bude, jaký to bude mít vůbec pohlas, třeba se na to nekoukne ani moje máma, nevím vůbec, třeba mi za to nedá najíst zítra. A třeba už mě neposlouchá, já, ten skočil šipku. Skáču do bazénu, letím, takhle sundám tátu vždycky, takhle letím, počkejte, letí dál. Jo, letí dál, letí.
Tak a teď si uvědomím, že je v mém bazénu metrová hloubka, rozseknu si hlavu. Tak, ten udělal nějaký asi tsunami, to teď zavalí nějakou indonéskou vesnici asi. Škoda. No jinak, já budu vám hru překládat, budu se snažit teda. Takže jako něco mě chytilo, říká, nemůžu se hejbat, Kratosy, osvobodně. Jinak já umím anglicky výborně, protože jsem žil 20 let v Americe. Kecam. Jsem Čech, nebyl jsem v Americe ani jednou, nebyl jsem skoro nikde, byl jsem tak ve Francii možná. Vždycky za babičkou na croissant jsem tam jel. No jak jsem byl třeba v Ostravě, to je pro mě tak největší asi cizina, kde jsem kdy byl. Ne, Ostrava ne, nic proti Ostravákům samozřejmě. A teď je tady rozsekám. Jinak výborný komba jsou tady, to se mi teda moc líbí. Tady se dá takhle krásně mlátit, to mě baví tohle. Vezmeme tady to. Jinak tady ty mačkací sekvence, taky kousky té hry, tak to je to, co proslavilo tu hru God of War. Což jako je docela hustý a co se mi na té hře líbí. Jinak kdybyste slyšeli v pozadí nějaký ty tlačítka, jak tam mačkám, tak se moc omlouvám. Ale fakt já nevím, jak se to vůbec nahrává, prostě vůbec nevím, dělám to poprvé, tak se omlouvám za všechno. Třeba už na mě nikdo nekouká, že si říká, ten kreten si myslí, že na to někdo bude koukat, tak to, a já to komentuju dál. Nevadí. Takže teď jsem přijít nějaký krabík, který asi snědl koňovi hlavu, nebo si to nemůžu představit. Takže ten mě asi bude chtít zabít, počítám. Akorát, že já jsem Kratos a hraju to já. Takže teď ho rozsekám na cimpr campr. Teď bude chtít flusat tak na blesk. Haha, to jsem ho nachytal. Cucáka. Tak, rozsekávám ho dál. Ještě mi neubral, život si vlastně nějaký dobrý. Lidi, vy mi nějak pomáháte. Nebo lidé. Nějaký jeden člověk, co asi si odběh na záchod a nechal to zapnutý, si myslím. No nevadí, aspoň to okomentuju tomu záchodu. Takže... Jo, on se tam udrží. Tady to je ta Gania, to nevím, co je to titán nějaký bláznivý. Umím i takhle bojovat, jo, to uvidíte za chvíli. Já jsem celkem mistr teda. Nikdo jiný prostě tady to neumí, že takhle už mají všichni konec hry, prostě game over, jen já si tam takhle chytnu. To mi přijde docela skvělý, že jsem skvělej teda. Můžu takhle bojovat, jau, moc asi jeden. Jinak tady výborná grafika, je to asi jedna z nejhezčích her na PS3 vůbec. Těším se, až vyjde 4, nebo ona se nemenuje 4, jmenuje se to nějak jinak, nějakým názvem si myslím, já si to přesně teď nepamatuju. A tam má být i multiplayer, což jako si myslím, že bude úžasný, že já tady té hře, co schází, tak multiplayer, jinak prostě by to byla jedna z nejlepších her na světě, si myslím. Jinak, pak tam bylo i víc dílů než 1, 2, 3, to byly na PSPčka, mám dojem. Ty jsem neměl tu čest hrát, ale slyšel jsem, že to dělalo jiný studio. Takže to nebylo zase tak úžasný, jako prý to bylo pořád to byl Kratos, ale nic, co bych musel hrát. Tak a teď ke komentování hraní. Takže teď sekám krájím, dávám trouhelníček, rozsekám ho kostičku a teď na mě plivnul, nevím, co to je. Si Kratosovi vadí voda. Nevím. Není to bůh vody, to je Poseidon. Jinak ten Poseidon tady toho vocasa ovládá. No vocasa. No to je asi, no ten má víc vocasů. Ne, jsou klepetátový, každý přece návem si, uteč. Já se bráním a on mi, já umřu před divákama, to ne. To se nesmí stát. To se nesmí stát. Jo, teď mačkací sekvence. Kostičku. Na čelist. Kostičku. Na čelist. Kostičku. A kostičku. Jak nečekané. Ten měl zubíska. Jako jak když se týden nevyčistím. Jo. Krásný. Takže teď jak se tam udrží toho vodu. Skočil, zachytil se a jsem na kořenu. Juhu. Takže hora Olympu. Jsem to načetlo, že se mi trošku laglo, nevadí, skáčeme dál. Lezu, leze, po železe, nedá pokoj, až tam leze. Jinak já jsem trošku magor, jo, takže mě jako když tak neposlouchejte, když tak si jen něco myslete, ale
neříkejte to třeba rodičům, že na tady to koukáte. Jo. Takže teď to tam něco psalo, já jsem to nečet už. Protože mě to nějak nezajímá. Jo, teď jo, tudy se musím proplazit. Dělej kryto si bůh. Nějaký tu... zase jdu ten ocas. Ten docela nakládá tomu titánovi, tyva. Už je tak malej. Si mašnej. Jej, les dál. Tamhle jsou nějaký ocasové, který chtějí dostat po hubě mým ocelovým mečem. Jo, tohle jsou i lučišníci. Jinak umím výborný kombatery. Což sami vidíte teda. A tady máme double jump. Jo, tady máme žebříček. Já ho nepotřebuji, já to přeskočím a jdu sem a tady jsou další ocasové. Jinak tady to kolečko se mi moc líbí teda. Že mě teď nezabili. Do prkna. Tak všechny rozsekám tímhle. Jsem docela srab, že tady to dělám, ale doufám, že vám to nevadí. Jinak dneska to bude buď to první part nebo poslední part, nevím. Jak se vám to bude líbit. Když o tom bude nějaký ohlas, tak udělám další klidně, ale jestli prostě tam každý napíše Figy si kretén, nebo něco takového, tak prostě se na to vyprdnu. A tady ty knížky vám jakoby ukazují něco z řeckých dějin. Že třeba tady to je něco jako taký řetěz, já nevím, teď jsem tu taky nečet. Pardon, když tak mi to tam taky napište, že jsem tady to dělám blbě, jejda. Jsem se tam, co to tam je? Nevadí, nebudu to zdržovat. A vyskočím a skočím dvakrát a křídla, to můj já. Tak, a teď roztočím. Tak, to bych taky chtěl umět, ne, že to neumím, ale nebudu vám to říkat, jinak byste mě udali na policii a ty by mě zavřeli. Do ústavu asi. Teď skočím. Tohle je jeden z nejlepších začátků hry, co jsem kdy hrál. Že prostě takhle umím všechno. Jako to je i u více her, ale tady to je prostě fakt... možná jsem trošku zaujatý, jo, protože tohle je moje oblíbená hra teda. Že... Jedna z prvních teda, co jsem přehrál na nejtěžší obtížnost, protože já jsem trošku srabík. Nejsem zas tak dobrý, jak si všichni teď myslíte asi. Si říkáte, to je král, tyjo, ten je nějaký nejlepší na světě, ale zase tak dobrý nejsem. To je jen zdání. Jinak to udělám tady to video, tak 20 minut počítám, abych vás dlouho nenudil, protože si myslím, že na to stejně nikdo nebude koukat. Jejda. Sakryš, co se stalo? Jsem sem chtěl. Kvůli tady tomu. Protože stejně na to nebude nikdo koukat, protože si myslím, že ta kvalita je fakt hrozná. Já to zkusím nějak do příštího videa udělat jinak, ale nevím, jestli se mi to vůbec povede. Takže teď vyzvednu tady ty dveře, tam je myslím safe, jestli si to dobře pamatuju, nevím. A ne, asi není, nevím. Teď bude ten blbec takový. No, tak já ještě rozsekám tady toho ocasa. No, zkusím to. A uděláme konec. Já musím pospíchat. Jež doja. Já jsem král, já jsem Bůh. Jsem Bůh posvětí. Sakra. Ajajaj, ten se mnou vymet po hlavu. No, vem si. Dělej, já, to bolí, máme. Jo. Hej, pojď. Rozsekám tě na cimpr. Kolečko. Takhle z začátku jsou ty mačkací sekvence docela lehký, pak k konci se to stěžuje. Že to je rychlejší. Teď mu krásně ty střeva, no jo, to je paráda. Vy to možná nevidíte, já z toho tady mám docela grafický orgie. No, to je snad všechno. Ty lazející musíš, co? Se nich poprdím. A rozsekám tě na cimpr. No to je asi všechno, co jsem chtěl ukázat. Možná v druhém partu, možná už ne. Nashledanou. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud ne, dejte dislike. Napište mi tam si kreten, komentuješ blbě, nekomentuješ vůbec. Tak, to je všechno. Zatím nashledanou. Sdílejte.